Zdravím, já jsem Murakara, vítám vás u dalšího dílu ze série F1 Race Stars. Dneska budeme pokračovat druhým šampionátem v kariéře. Minule jsme ten první vyhráli poměrně velmi snadno. Tak uvidíme, jestli to bude pokračovat dál. Teď už máme tratě 3, takže to bude trošičku delší. European One. Tyhle tři tratě jsou poměrně jednoduché, nebo pro mě všechno je jednoduché až na Abu Dhabi a Monaco. Ty nemám moc rád, jinak je to všechno docela v pohodě. Každopádně my si dáme teda European One a jsou to čistě klasické závody, takže žádná změna oproti minulé zásadní, akorát teda dvě nové mapy. No a uvidíme, jak se nám bude dařit. Klasicky jsem vzal teda zase Ferrari s Fernandem Alonzem, jak už jsem tak nějak jako předeslal v tom prvním díle, že zatím se ho minimálně budeme brát. Tak, tady máme nějaký tenhle ten úvod, já to tu nechám pro začátek běžet, teď si můžete trošku prohlídnout tu mapu. A tady to už skipnem a dál to už asi budu potom skipovat v těch pozdějších dílech. Tak, start, no nebyl úplně nejvydařenější, ale ještě relativně v pohodě, jsme 11. Tak a už jsem se chytil slipstream a tím jsme se dostali trošku víc k těm ostatním. Já to tady rád takhle říznu, protože vy tím si zajistíte, že se s nikým neprásknete, takže když to není úplně nejrychlejší, tak to docela jde. Tak už se probíme na ty pozice a teď jste mohli vidět, jak tady kolem nás proletěla raketa, což je vlastně jeden z těch boostů, který vás takhle hodí hodně dopředu. Tak já tady začnu používat vlastní boosty, který mám. Můžete se k němu mlátit s těma autíčkama, takhle ono vás to většinou dost zpomaluje, takže se vám to moc nevyplatí. Když tam máte speciální mod, kde máte fragile auta, tak tam se to nevyplatí, protože tam když se takhle mlátíte, tak vás to poškozuje. Ale pokud hrajete tady ten základní mod, tak... teď jsem nestihl hodit za sebe ty balonky, abych odrazil tu střelu, která po mně šla, budu muset zajít do pitu někdy. Tady je dobrý, že se vám podaří někoho schodit do té díry, ale se mi přesně teď povedlo, dobrý. Bohužel jsme teda stejně čtvrtí. A nevypadá to teď úplně nejlíp pro nás. Je velký problém, když se necháte někoho hodně ujet, protože když se ho necháte hodně ujet, tak už potom z něj nemůžete chytat slipstream a máte problém ho dojet. Samozřejmě ve chvíli, kdy dostanáváte potom nějaký ty bubbly, který po něm můžete házet, tak ho tím dost rozstřílíte a zbavíte se ho. Teď na ně třeba někdo hodil mráček, takže týpek je úplně v háji. Já ještě za sebe hodím tu červenou kouli, což je právě ta speciální schopnost Ferrari, že můžete za sebe házet. A to je strašně dobrý, vy někoho předejete, hodíte mu do obličeje tohle, nebo vás někdo dojíždí, hodíte mu to do obličeje a týpek nemůže dělat nic a vy se ho dost dobře zbavíte. Takže z tohohle hlediska právě mám to Ferrari dost rád. I takhle in-game. Tak, balonky za sebe a já se takhle nadjedu. Sbíráme si tady ten kers. Teď mě to vyvezlo, jak byl ten déšť, tak jsem úplně vyjel a bohužel jsem netrefil pit. Já jsem poškozený, chtěl jsem zajet do pitu. Protože zatím to auto jede v pohodě na tohle poškození, ale jestli mě někdo poškodí ještě jednou, tak z toho bude totální šrot. A pak budu mít dost problém. Takže tady trošičku chyba z mé strany, tady to určitě mělo být pit. Ale co je na nic dělat, já jim tady budu nechat pěkně dárečky ve formě tady těch bublinek. Já mám teď dost velký náskok. Zatím to vypadá, že ten náskok půjde asi docela držet. Jak už jsem říkal v tom minulém dílu, přijde mi, že obtížnost v jednom hráči je jednodušší než obtížnost, když hrajete ve dvou. Tak balonky a podařilo se mi to hodit tak, že to trefilo je místo mě. To je ideální, když jste na první pozici, tak si brát různý tady ty věci, které můžete házet těsně za sebe a tím vlastně se pokrejt vůči tady těm vlivům. Tak, vidíte, jak on se nenechal chytit tou modrou věcí, co jsem mu tam prostě bublinou, je to slovo, které jsem hledal. Nenechal se trefit tou modrou bublinou, kterou jsem mu tam nechal, ale zničil jí, protože měl právě tady ten puls, který mám já, a takhle kolem vás střelí takový puls, který srazí ostatní auta dál od vás a poškodí je. Ale zároveň dokáže i tu bublinu zneškodnit. Teď jsem to neměl vyhazovat, protože jsem to mohl použít teď. A koukejte na to moje auto, kouří se z toho. Kola se tady vlečou všude okolo. A já nemůžu dělat vůbec nic. Já jsem tady totálně
namydlenej, protože to moje auto jede výrazně pomalejš. Možná, že furt jako z toho dokáže brát slipstream. Já mám teda takový pocit, že když ten nemáš poškozený, takže ten slipstream nefunguje, ale možná funguje, akorát to auto je tak pomalý, že i s tím slipstreamem si toho moc nevšimnete. Ale vidíte, jak mě tady postupně předjíždí a s tím nemůžu nic dělat, protože to moje auto je prostě už moc poškozený a mě to nejede, ono je to fakt jako výrazně pomalejší. Takže já teď pokusím se to tady dojet nějak, aspoň na nějakou jakž takž pozici, tady vyjedem do tohohle pitu, ale to je asi chyba, protože ty pity jsou prostě delší, než byste do pitu jezdili pořád. Ty pity jsou delší než normální trať, takže jakmile vyjedete do pitu, tak se zpomalíte, což se stalo teda i tady. Naštěstí tady se mi dobře předjel, jestli mě nikdo nesejme, tak bych to na té třetí pozici mohl asi dojet, což samozřejmě není úplně ideální, mohli jsme být v pítku první. Ale teď už jsem z toho nic lepšího vyždímat nemohl. To prostě třetí pozice a jak jsem říkal, občas to prostě neovlivníte. Takže konečně taky můžete vidět, že to není, takže si v každém závodě jenom jdete pro první pozici pro vítězství. No a teď samozřejmě máme 15 bodů a první má 25 bodů, takže už to na nás vyvíjí tak trošičku tlak, že potřebuji vyhrát minimálně jeden z těch dalších, dost možná oba, abychom získali z toho zlatý pohár. Ono zrovna z tohohle budu potřebovat zlatý pohár. Protože vy myslím, že z té European jedničky potřebujete zlatý pohár, abyste si potom odemkli nějaký pozdější šampionát. Což jako není problém, já si to ještě tak potom odjezdím mimo video. Když se nám třeba podaří získat bronz nebo stříbro, jak si z toho udělám potom zlato sám. Ale rád bych, aby se nám to povedlo hned tady. Bohužel zrovna tahle hra je fakt jako, že je to dost o náhodě, no prostě já jsem přemýšlel, jestli je vůbec jako dobrá strategie jezdit na těch prvních místech. Protože když jste na těch prvních místech, tak oni se potom nás hodně zaměřují a rozstřílejí vás, nebo vás prostě rozsekají, nebo se před vás teleportujou. Naopak vy, když jedete na nějakých těch zadnějších místech, tak dostáváte právě různý ty buffy, jako nějaký teleport, nebo boost, pomocí té rakety a podobně. A možná jako dobrý je prostě někde ke konci získat si tady ten boost, pak si ho nechat a pak před koncem prostě si hodit nějakou raketu a všem ujet. Možná, že to je ideální cesta. Ale já si to prostě snažím tak nějak jezdit. Jo, víte, teď jak se portnul přede mě tady ten pravo, tak ten tam měl právě ten boost. Já si to prostě snažím hrát jako nějakou normální závodní hru, kde tady jsem měl malej boost, tady jsem to zahrál teď špatně, všichni mi ujeli. Jako nějakou normální závodní hru, kde prostě se snažíte být vepředu. Tady to bohužel ne vždycky úplně dobře funguje. Pro vás. No, já jsem teď pátý, mám jako kousek místa před sebou, za sebou, nemůžu tady nic moc dělat. Mám tady tu fialovou střelu, která když někoho trefí, tak ono to odhodí. Je to vlastně ta pulzní střela, jako máte ten puls kolem sebe na blízko, akorát tohle je na dálku. Tady pozor, když trefíte auto v dopravě, jak vám to poškodí auto úplně stejně, jako když se poškodíte čímkoliv jiným. No, tahle pulzní střela je problém, bylo by dobrý, kdyby šla střílet za sebe, ona jde bohužel střílet jenom před sebe. A lítá jenom úplně rovně, takže tím někoho trefit je docela hard. No, když jsem ho samozřejmě trefil. Takže musíte trefit úplně přesně, nebo trefit vedle něj třeba nějaký roh, když je tam hodně blízko k nějaký zdi. A ono ho to potom trefí taky, vlastně ten náraz. Jo, tady mám tady tu červenou věc. To je ta babla, která si síkuje sama ty cíle, ale já jsem ji schválně nepoužil, použiju ji až teď na toho prvního. Bohužel jsem tam teď kvůli tomu nevzal novou schopnost, že jsem to vystřelil až pozdě. Jinak klasicky máte plyn a brzdu, takže to různě kombinuju. Podle toho, jak dobře si najdu do té zatáčky, když to nezvládnu vytočit bez brzdy, jak brzdím. Jinak se snažím samozřejmě moc nebrzdit, protože to zpomaluje. Tak, jsou dva před náma, se tam zase dostali nějakým portem nebo něčím. Protože mě myslím nikdo nepředjel, když jsem byl první. A nebo to vzal nějakou rychlejší cestou, což taky občas stane. No, teď jsem tady boostil, snažil jsem se ujet spryš ty červený kouly, absolutně. Bez šance, bohužel. No dobrý, trefilo to někoho jinýho. Ale jsme čtvrtí. Tady, když máte ten boost, tak dokážete skočit sem nahoru. Což může být a nemusí být úplně ideální, ale myslím si, že teď se to docela povedlo. Tak, já teď užiju boost a skočím tady. No a jsme druzí.
Je to poslední kolo, dva ze dvou, ale mám jeden stupeň poškození. Teď už mám dva stupně poškození, to je škoda. Vy jedete takhle za někým, jako to je trošičku problém. Vy potřebujete za někým, abyste měli ten slipstream. Ale zároveň, že za někým jedete takhle přímo, tak samozřejmě máte problém s tím, že mu když hodí tu modrou bubble, tak vás poškodí. Vy nemáte jak uhnout už. Takže to se mi stalo teď, totálně mě rozsekali, já musím do těch pitů, i když jsou jako pomalejší než ta trať výrazně. A tím jsem se dost zpomalil a jsem třetí a ti první dva mají velký náskok, ještě jestli mě někdo střelí, tak jsem totálně namydlený. Samozřejmě, že mě někdo trefil, já jsem tohle trefil zpátky. Já jsem stáhne další střelu a vidíte, že jsem byl z pitu a hned jsem rozbitý. Já nemůžu s tím dělat vůbec nic. To je prostě kouzlo té hry, že vy občas neuděláte v zásadě nic špatně a stejně jste úplně v háji a skončíte někde na konci. Občas je to hodně frustrující, ale tak jako prostě to k tomu nějak patří, co se s tím dá dělat. Až se možná jezdit doprava, to by bylo asi chytřejší. Já zkusím tady ještě vzít nějaký ten kers a všem jim ujet a dojet líp než oni, ale jak mám poškozený to auto, tak to moc nepůjde. A myslím, že jsem dojel šestý, takže jako hodně špatná pozice, určitě nevyhrajeme tenhle šampionát na zlato. Budem rádi, jestli budu vůbec top 3 celkově. Ještě samozřejmě jeden závod. Teď jsem teda top 3 s 25 bodama, ještě bych teoreticky asi mohl vyhrát, ale spíš asi ne. Samozřejmě záleží na tom, jak dojedou i ostatní. Co to je, Němec? Ne, Belgie. Belgie mi myslím docela jde. Tu mám poměrně rád. Oni taky jsou různý ty mapy, v nějakých těch mapách se to dojíždí líp, v nějakých se to dojíždí hůř, když máte nějakou ztrátu. A ono je nejhorší, ztrácíte tak jako trošku, když se plácáte někde jako uprostřed mezi nějakým, nevím, čtvrtým až osmým místem, řekněme, tak vy nejste dost v háji na to, aby vám ta hra jako pomohla. Když jste třeba 12. nebo 11. tak ta hra vám pomůže a dává vám nějaký právě jako ty víc boostující věci, které vás třeba portnou dopředu nebo převezou dopředu nebo vám dají prostě normální boost, abyste to dohnali. Jenže když jste takhle jako uprostřed, tak on nás si ta hra nějak asi říká, že to doženete sami a nic moc vám nedává, takže tam furt plácáte uprostřed, ještě vás ostatní rozstřílej a máte smůlu. Pěkný. Takže... takže on je možná jako fakt nejlepší být buď úplně vepředu nebo úplně vzadu a uprostřed je úplně nejhorší. No, jsem zase rozstřílen. Už mi začíná trošku vytáčet. Člověk se tady snaží jet a oni ho nechtějí nechat. Tohle stream je za sebe, ať to tam někoho hitne a nechají nás bejt. Já se potřebuji dostat do pitu, protože jsem se poškozený totálně. Z auta je totální vrak. První člověk nám samozřejmě ujíždí, se nedá nic dělat. Já kdybych to tady nepitnul, tak jednak nikoho nedojedu. A hlavně tady ten pit je hodně krátký, takže pitovat tady na tom místě je v pohodě. Teď si potřebujeme tady vzít hvězdičku. Tady se dá vzít doprava, když jdete trošku líp, tak to dokážete i líp vybrat. Ten je hodně daleko, ten první. Tamhle vpravo nás někdo předjel nějakou zkratkou, když jsem ani nevěděl, že tam je. Mu tam rovnou pošleme bubble. Jo, ona si trefila až toho prvního, ne toho druhého, no tak to je možná dobrý. Že se trošku zpomalej a budou blíž u sebe. Ale bohužel mají furt dost velký náskok na to, abychom je dohnali, se obávám. Teď bude hodně záležet, co dostaneme za schopnost. To je dobrý, bohužel já jsem si toho sejmul. Já pojedu přímo za ním, což znamená, že když tam bude modrý bubble, tak on ho vyžere. Samozřejmě, když on hodí modrý bubble, tak si ho já vyžeru, takže to je takový dvojsečný. Ale tohle vypadá dobře, pokud nikdo nemá port, tak budem první. Ne, nebudem, ještě jedno kolo. Klasická chyba, co mi stane v té mapě skoro vždycky. Myslím si, že už je poslední kolo, ono zbývá ještě jedno. Což jako zbytečně jsem byl trošku vystresovaný z toho, že už to nestihnu dojet. Ale samozřejmě teď zase se to může ještě pokazit. Dobrý je, že máme opravený auto na max, takže to by problém být neměl. Tak, můžeme za sebe házet různý ty bubbly. No tamhle vpravo je jako písčitá cesta, já nevím kudy tam jel ten před, jako minule, který nás tam tudy předjel. Očividně je to nějaká zkratka, ale já všechny ty zkratky tady ještě neznám úplně.
Nebo on je to možná výjezd z pitu, já nevím. Tak, dešť nám pomáhá, protože my sice jdeme pomalu, ale všichni ostatní taky. Kdyby hodili mráček jenom na nás, tak je to problém, takhle je to fajn. Tak, hodím zase bublinu ještě před tímhle. Teď je otázka, jestli tady netrefíme nějakou modrou bublinu. Tak když hrajete v singlu, tak je to dobrý, s tomu dokážete ještě vyhnout, protože vidíte relativně dopředu. Když hrajete na split screenu, tak ta obrazovka každého hráče je výrazně placatější. Takže vy tam mnohem hůř vidíte a mnohem hůř se dokážete těm věcem takhle vyhýbat. Ale vypadá to, že si dojedeme pro první pozici. Otázka je, kdo jedou oni za náma, takže nemyslím si, že to bude na první místo stačit, protože jsem zajel špatně ten poslední závod. A skutečně to nestačilo, Sergio Perez je první, my máme stříbro, což je fajn. Tady můžeme vidět, že jsme druzí. Necháme si tady odběhnout tu animaci. Co předvede Perez? Tak, tak tohle byl tedy European One, pokud se nepletu šampionát. To je jeden z těch jakoby těžších, řekněme, nebo on není těžký, on má relativně jednoduchý ty tratě, ale prostě když se vám to pokazí, tak máte smůlu, takže stříbro budu to muset někdy zahrát znova, ale ono to teď nevadí, protože my potřebujeme hlavně počet těch pohárků, abychom si odemykali všechny. A tady vidíme, že potřebujeme na European 2 odemknutýho právě European 1, takže toho si potom budu muset odemknout dodatečně sám nějak, abych mohl jezdit tohleto. Zatím je to jedno. My si tady jakoby nejtěžší v uvozovkách necháme nakonec, pojedeme prostě to, jak se nám to bude odemykat a potom ty, který budou za něčem loknutý, tak uděláme nakonec. Ale to je jedno, v jakým to budeme hrát pořadí. Příště nás tady čeká Oceánie, kde budou dokonce už 4 tratě, takže zase bude něco delší. A minimálně Abu Dhabi je dost těžká trať, takže tady to zase nevidím úplně na ideální výsledek. Ale uvidíme. Potom máte jakoby tady ty větší trofeje, které se vám zobrazují tady vpravo dole. V tom výběru těch 8 trofejí jsou nějaký ty největší, které tady vidíte, tak mají jakoby speciální vzhled. Ta jednička má jiný vzhled, než potom tady ty další, ty mají jakoby obyčejný. Tady ten má jakoby prémiovější. Takže tolik jenom k tomu. Pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za zhlédnutí, budu moc samozřejmě rád za jakýkoliv like nebo komentář u videa, po případě můžete hodit i odběr na kanál, no a do příště, ahoj ahoj.